Despertei-me de uma situação tão conchita, estar com o alegrado, com deixa eu chamar-me de Vadroide. Posso estar a vir-me posso estar a vir-me com o Bilboss. Bilboss. Posso estar a vir-me com o Bilboss. Assim, tá aqui, é que se tu é droide do partido. A mamma tare tutto a tu le magoro vino te fac de mernarde mere vendre me carde te fac that's To se mi povedlo. Takže když už... Teď uděláme si malý střih a už to bude hotový. Dobře, tak asi to je velký střih. Ne. Asi to byl velký střih, ale nevím. Dobře, jak jsem říkal... S nikým si povídám. Takže máme tohle a potom se zaměříme na tamto. Víte? Takže než tohle si dáme pryč a tohle dáme teď. Tohle si dáme opravdu pryč a vezmeme pytlík jedna, teda to, co jsme postavili z pytlíku jedna a takhle to připojíme. A tohle taky připojíme. A máme to velmi fantastický. Musím se pochválit. Hej, to je jak ten plankton z paní Bobu, aspoň s tím okem. A s tím vzadu. Víte, úplně. To je hustý. Víte? Vidíte? Takže máme tady planktona malýho. A teď se asi už očekáváte, co to bude. Bude to kolo mlýnský za 4 vlínský. Takže si uděláme tuhle hudle a tady tuhle hudle. Vememe si toto. Potom toto. Budu nahlas jako blbec. Ne, nebudu řvát. Máme tu další věc. Dobrá čeština. Velmi dobrá. Myslel jsem to v úzovkách. Velmi špatná. Velmi špatná. Velmi špatná. Určitě v popisku videa mi napište, jestli s tím souhlasíte, špatná čeština. Dělám si nic. Byl jeden král, který byl jeden král. To se asi nepovedlo. Dobře. Má chyba to není. Takže máme, když už máme tohle, si to takhle připojíme. A dobře. Počkejte chvíli. Chvílu počkejte. No počkejte, no. Dobře. Takže ještě chvilku počkejte. Bude zase další střih. Jsem zpět, takže už máme dvě. Hotový. Zaměřím to a máme to tohle. Vím, jestli se vám líbí tyhle videa, pište mi jim do popisku, do komentáře. Budu rád, kdybych to točil, protože mě strašně baví něco natáčet, jako třeba stavění z Lega a takové věci. Takže už za chvíli budu muset končit, bude to 5 minut. Chvíli a teď musíme to, si dáme toto. Toto a toto. Když už to máme, otočíme si.
A máme si dát takhle. Počkejte chvíli. Jsem to zpět, už jsem to dal, protože by to bylo na dlouho. Dáme si, otočíme si další stránku a tam už máme jasný úkol si to dát tady toto takhle. A tohle taky. Takže si tady ještě musíme dát takovouhle pojistku. Tak. A je to tak. Neviděl jsem, co říct, takže jsem řekl, je to tak. Můj problém to není. Takže, když už máme tady tohle, budeme to moct připojovat do toho podzemního kluzáku, který nemá který se nenáší, ale jezdí. Dobře, teď uděláme střih 3, 2, 1. Takže jsem zpět. Máme to hotový a uvidíme se při pátým dílu nebo šestým, nevím. Asi při pátým, takže.